Od založení sboru dobrovolných hasičů v Uherském Ostrohu uplynulo už 130 let. Hasiči se rozhodli to náležitě oslavit a pozvali si k tomu kolegy z blízkého i dalekého okolí. Společně připravili odpoledne pro veřejnost. Máme jednak výstavu hasičské techniky, která je vidět někde za mnou. Máme sem v podstatě sezvaných asi 20 modernějších hasičských aut a 10 veteránů. No a budou probíhat ukázky té hasičiny, jak ukázky hašení, tak technické zásahy, stříhání auta, vyprošťování zraněné osoby z auta a podobně. Ukázky hašení byly skutečnou exkurzí do historie. Nejprve šla do akce unikátní stříkačka z kozoidek. Po ní se předvedli hasiči z Uherského Brodu se svým parním strojem. Stroj bylo nutné žhavit dlouho dopředu, aby byl připravený. Dřív tuto práci obstarával hasičský údržbář. Ten v případě poplachu i hned zapálil pod krbem. Mezitím přijelo to spřežení, že zapříhli stříkačku, rozjeli se a vlastně ve spod kotle je takový dekl, jak když pod tím roštem. A tím pádem, jak se to dalo do pohybu, tak to působilo jako výheň. To znamená, že to docela prudce rozehřívalo ten rošt. Slavnostní odpoledne bylo také premiérou pro jeden vystavený stroj. Šlo o kolo Zdeňka Mezírky z Ostrožské Lhoty. Ten se vůbec poprvé pochlubil replikou hasičského kola, které vyrobil podle získaného obrázku originálu z jednoho technického muzea ve Francii. Ten obrázek mě tak upoutal, že jsem se rozhodl, že bych to chtěl mět. Tak měl jsem doma kolo, tak jsem ho, jak se říká, rozřezal, roztentoval a prostě vycházel jsem tady z toho originálu a udělal jsem tady tu repliku.